Vozík už nepotřebuje. Neho na vrátnici. Prosím vás, klíče schováme. Nejedeme na školní výlet. Budeš držet paní. Dávám je do kabely. A budete ji poslouchat. Pane, pojďte sem. Počkejte, musíme co nejde. No, paní Andrisová. Jo, když tak paní Andrisová jde prostě, dohodáme dozadu a pojďte paní Andrisová. Pozor, pozor. Svačinář. Rozběhni se. Svačinu kam si dáš? Tady? Vy budete mít vedle sebe manželku nebo někoho? Tam se ti Radě bude blbě. Kdo ještě nesedí, prosím. Já nemám. Já mám jenom maločku, jako nemám Chtěla bych za nás všechny pozdravit aktivní seniory města Bruntal, kteří určitě máte občanské průkazy, kdyby se s náma hádali, že nejste důchodci. A prosím vás, My se budeme střídat. kdyby vám to nevyhovovalo. S těma sankama nahoru. Ale to jsme potom zjistili, že jede autobus. Však vy máte značku. Vidíte, jak my máme poctivého svačináře? První svačina. Počkej, já jsem to zabrzdila. Potom nám tam chybělo, bylo určitě lidi venku. Jo. Zabrzdí mi to a potom mám tohle, jako takhle. Paní Milu, ať jdou za sebou. No právě, no tak to musíš jít rychle. Musíš jít okrát vepředu. Auto! Tak, už jedeme. Prosím vás, počkejte. To zajdem. Našli. Nemáte žízeň? Tam je voda. No, vidíte, je tam. Ať to nechá. Ty jsi nebyla v civilizaci. Nebyla, fakt nebyla. Daleko my pojedeme, ať nebylo nějaká Drcát, že? No ne, pro mě. Tak se podívejte do kamery. Tady je. Nežije na stromech, ale tráví čas na zemi. A nejrychlejší běhající primát. 40 km za hodinu. To je dobrý. Takže nejrychlejší opice. Je jich hodně. Kam jdeš, počko? Pojedeme dolů. Byla.
Jak to líbí, baví? Líbí? Vidíte to? To jsou malinkatý, to se koukněte nahoru. Dívejte se, ty jsou šťavý. To je kýši. To je myšičky s ocáskem dlouhý, váha. Ocásky jak potkaní? Jak se to jmenuje? Kosman, zakrslí. Krmit. Malinký. To jsou ty želvy, jsou obrovský. To je obrovské Vypadá velmi. kameně, já jsem si všimla. Máte želvu. Já myslela, že jsou tam jenom ty Maličké jsou tam. Máme tam vodní, že by na ně zebnout. Nemuseli jsme jít do zoo. No, už tam máme vodní, máme tam... Prosím vás, 200 metrů, je tam posed, stolečky, všechno. Na žirafy? Jak to dostávám, co? Děkujeme našim kuchařkám, že nás vybavili, Alena nám uvařila kafe, všechny holky nasmažily řízky, tak jim moc krát děkujeme. A rozhodně zadarmo. Ježiš, dívejte, to je krásný, no. A i Egypt, kamoška už tam je. Jaguar. Jaguar, to je jaguar. Jaguar, on má Má forma, on je tmavý. Když jste si tam šli koupat, tak to vám vypustí. Je krásný, že? Je mladší. Jaguar černý. nevím, jak se to jmenuje. Ta puntikovaná je tady. Ta je kanic na nic. A ten pruhovaný je klipka měsíčková. No, však se podívej. Nevystočený z toho, z toho pejku. Číhá kořist, co? No, určitě. On má kde si schovaný. No, je tam nachystaný. To je dobrý, já narovnám kola a jedem. To je dobrý. Tady je to... Na vrchu co? Tam byla lama a velbloud někde a koza a ovečka, něco takového. A bylo to poschovávané a něco. Vlastně. Aha. A já už bych šla tohle. Pěkně nádherný, to bude krásná fotka. No to jo. To bude úžasné. A ještě si sedne? Do vody. Nebo vyčurá? Ne, vodu tam má. Ne, on má rád vodu. Vodu. Já vím, abys, jako, že on chce pít chudák, tak to jo. No jo, to tam Jsou zlatý. to jo.
Ten můžete už vyhodit tam, ten druhý. Dá boky. Mávejte. Budete v televizi, mávejte. Tu nastroj do teka. Co to je? Bylo správně. To je to? A nechtěla bych. Máte to jak chodit. Ale schodit kam se lepší. Je to mírnější. Už máme jít? Jak ty vyfatě. Co ještě mladí, tak ty mají takové růstky. Čekajte s finálem. Tak, půlí. To je jako samozřejmě, ale kdo za to nese zodpovědnost. No, ti, co tam už byli, tak ti už bohužel, že? Tam ne.